Dneska tady máme video, jak budeme pušovat Taru na Max Tier. Jdem se pustit do toho. Ale na začátek tady máme 2 pavy. Pustím Rika a je to jedno. Zavůjčení. Rika dead. Jdeme farmit další power cube a zabíjet nějaké lidi. Edgara mi skáče, dám ultinu a zabijím ho. Tady je ten poslední. Pojď sem. Tak, zbývá. To není dobré, ještě 1000 powerů. A mám bych zapomněl, kdybyste se chtěli připojit do mojeho klubu Vonty, tak můžete. Je to od 10 000 pohárků, což už je docela dost. A rád bych vás to viděl. Tak jdem na další hru. Dejte mi vědět, z čeho byste chtěli videa jako zbravka. Jestli chcete, abych pušoval spíš na Max Tieru, nebo na Max Tiery. Dejte mi vědět. Tady je bow. Skoro mě zabil. Shelly. Dead. Asi ten bow bude nejtěžší. Tak, ale zabil jsem ho. Dávám Rika do ultiny. Tak, a už jenom Jessie. Tu by tam měli zabít. Je to první místo. Rare, to je bohužel špatné. Máme tu nějaké odměny, tak se jdu vyzvednout. Mirka. God jedna starý, to je docela špatné, takže nic zajímavého. Dobře. Kozme za své. Bro, kde? Kdyby mi dal ještě jeden hit, tak bych... Nevím, jestli bych to přežil. Martes. Mrtvý. Tady se fajtí a 2 Edgaři. Jdu na toho jednoho z nich. Dávám gadget. A ten udělal strašnou chybu. Že na mě skočil, když neměl vůbec hápka.
El Primo. Co chceš tady týmovat? Tak. Máme tady další výhru. Máme tady další pár nic zajímavého. Nic nemohu udělat. Gold, tak. Dáme se pro další výhru. Edgar, tak jsem ho přitáhnul, ale zabil jsem. Ale on, pojď za mnou, ano, to je kluk. Tak, další výhra. Zapínám další hru. Mám měl hodně power cubů, takže bych mohl něco udělat. A Colt, on dal auto a mu to střílelo na tu bednu a to je pro mě dobře. Grom. Skoro jsem pomřel. Tak, měl jsem hodně na mále. Ale žádná přímo pro mě do pasti. Jsem ho chytl. To je Dynamite se stunem a už ho vyplýtval. Možná jsem udělal chybu a měl jsem chytnout spíš to Dynamite. Ale věřím, že to pojď sem, ty parchante. No pojď. Já ti nic neudělám, jenom ti zabiju. No pojď blíž. Já nemůžu přes zeď. Pojď ke mně. Bojím se, že mi dá stůl, ale tak doufám, že ne. A už se vyplýtval a špatně to zahrál. A to byla skutečná doba. Teď se bojím dobu. Toto. Bohužel to jsem zahrál špatně. Měl jsem jít po něj, nebo něco. Nešlo to. Epic. Jenom powery. Dáme poslední hru a budeme dneska končit. Pak mi řekněte, jaké videa byste chtěli, fakt abych natáčel nějaké openingy, nebo push za nějaký vyšší max tier, nebo
Je mi to fakt jedno. Prostě něco z Bravka. Nebo jestli byste chtěli, abych natáčel, jak dávám ty brawlery na max tier. Frank. To bylo těsné, ale zvládl jsem ho. El Primo na mě skáče. Ale nevadí. Pierce? Dávám do ulty na Edgara. Pěkný double kill. El Primo nemá co dělat. Ne. Já jsem nevěděl, že tam je. Měl jsem se to nějak čeknout. Takže poslední chaos dropa a Super Rare 4. Jenom Super Rare, ale 4. Takže pro dnešek to bude všecko. Děkuji, že jste se dodívali a napište mi, joiněte klub, je to 10 000, moc rád bych vás to viděl. Čau.